Čau, můj Ondra Sami, dneska jdeme na novou hru, neboli Game of Club Wars, na který jsem se fakt těšil, neboli Klublík. A já se fakt dneska těším, zahrajeme si pár her a dneska jsem tu s Michalem. Dobrý večer. Dobrý večer, jo. Takže jo, ještě začal video, tak jsem samozřejmě hodil like taky odbrzečkem a jo, jdeme na dnešní video. Jo, lidičky, jsme tady, jak vidíme, takhle to nějak vypadá. Máme tady krásy, tyjo, to je fakt hustý, to jsem vůbec nečekal, jinak jsme už první, takže to jsem trošku taky nečekal. Jinak když se podíváme, tak jo. My se druzí, když se podíváme do těch bronz. OK, hustý. A potom tady je shop, který ještě něco nemáme, OK. A proto jdeme asi na hru, asi že tady to je jedno, jak budeme mít brawlera, stejně se to potom vylosujeme jako v tom lígu. Takže jo, jdeme asi do hry. A jinak pokud tady bude místečko, tak se můžete napojit na náš klub Ultrasami.cz, takže pokud tam chcete, tak tam pojďme. Takže jo, jdeme asi na hru. Takže... Tyjo, je to úplně stejný jako ten lík, jako normální. A ne, tady bude hot zone. Tady bude hot zone, OK. Hodzum taky, já umím moc úplně. Já asi budu M, se budu takový vzadu, jo. A jinak, jak to dělá Supercell, že když nehraju se svým klubem, tak tady prostě hrají s random člověkem? Jo, a máš o ty pohárky míň, když tam, okay. Když máš v čem grabu 4, tak ten dom máš jenom 2. Okej, okay. pojď, dej nějakého třeba, který bude prostě v tom sezóně. Bude takový, co je vzadu, prostě vystřelí. Tak budeš asi cold, okej. Okay. Ne, on ti to zabral. Jesse, okej, tak to bude dobrý. Já si myslím, že asi všechno máme. A jdeme asi do hry. OK, lidi, jdeme na první hru, první Club Wars, který tady je. A jak vidíme, úplně to stejné. Je to úplně stejné v podstatě. Ale je tady jiná mapa, jo. Toto jsem si všiml trošku. A vzor, já jsem takový zadlu, okej. Okay. Vzor, ne. Teď nás ještě nepozabíjeli, ale máme 7%, ale už oni nás dohání. Pozor, rychle, musíme rychle, pojďme. Nechápu, proč jsem dával gadget, ale okej, nevadí. Tak pojď krása, teď jsem vystřílel jak pán. Okej, okay, tak pojď, ještě tě vystřílím. Yes. A dobrý, takže se tady jdeme krásně tady přidávat procenta, yes, krása, tady to zabijíme. Ale pozor, ta turet je strašně dobře postavená, tyjo, jak je to tam dával, taky dobře postavila. Ale máme 38%, což je fakt, že je dobrý. Tyjo, ale já nevím, co tady vystřílet, ach, tyjo. To je trošku špatný s náma, okej. Okay. Oni nás dohání, ne, já nechci prohrát. Pojď, já to zkusím. Okej, tak to mám špatný, tyjo, nemám ani střely. Tyjo, yes, tyjo, já mám triple kill, okej, okay, tak dobře já, ale pojďme, jak to musíme dohonit. Okej, okay, jdeme to tady vyzničit, okej, okay, krása, pojď. Krása, nice, ale už to trošku váníme, yes, že bychom to vyhráli, to ještě nechci zakřiknout. A zrovna se trošku se vyhýbat, tady ty střely, to je strašný, ta turet, ta mě štve strašně. Jsem měl banout asi tu penny, ale to nevím, jestli. Jestli jsem to... Tady je víc OP, co tě přitáhne a dá ti to dvě. Ne, máme poslední procenta a oni nám to tady konečně, oni nám to vrátili. Okej, okay, pojď rychle, pojďme se vrátit a půjdeme jim to tady vrátit a jo, já si myslím, že tuhle hru máme easy vyhranou, že si myslím, že tady tohle je krásně udělaný a jo, 100% a krásná první hra je win a jo, jdeme, já si myslím, že ta druhá už by mohla být taky vyhra, ale husté, ještě přidali tu nově klub takové ikonky, okej, okay, zajímavý a jo, máme tak, jdeme na další hru, no. Tak jo, já tady budeme takhle zase a budu takový, yes, ale tady jsem vybral fakt dobře EMS, já si myslím, že to byl dobrý výběr. Hej, ale vyhráváme to zatím, ten klub lík je fakt hustý, podle mě. Haha, tak dobře, máme 55%. Pozor, ne, já jsem chcí ploky, nevadí. Pozor, pojď, hej, ale já jsem, že bychom to mohli nějak vyhrát, to je super hra. To je super hra, krása, pojďme. Máme teda málo životu, ale pozor, pojď, jo, tyjo, super. Kůní poslední 100% a máme krásnou vinu, jesko. Takže lidi, máme tu krásný vin, máme tu Club Wars plus 9 pohárků, tyjo, neboli plus 9 těch trofy, já nevím, jak se to jmenuje ty trofy. Ale jo, posouváme se 54 trofy, hustý. Jdeme asi na Gamecraft, to asi bude poslední hra, si myslím, ale tady už asi musím vážně brawlera. Já se vezmu M. Pokud se to prohráli, tak furt tady ta předchozí hra byla fakt super a to jsme dobře zahráli, podle mě. Ale je krásný, zabrali jsme tady ten úvod, ale jsou fakt nubáci, nevím. Krásně, zabrali jsme ho. Yes, nice. Tak on nám tady volá. On správně dneska měl hrát tady s náma Tobík a tak dále, tak pojď, dáme tady to, kill. Krása, pojď. Jo, oni nám to trošku, já jsem právě chcípl, protože já jsem právě tam mi tady volal, mi to vyhodil. Ne, strč mi tady ne, tak to nám Tobík pokazil, tak tomu potom řekni, že nám pokazil hru. Yes, nice, krása. Nice.
A ne, ok, v pohodě. Já za ještě jsem pár gemů, ale já jsem si, že tady tohle je krásný vín, krása, hej lidi, tyjo. Já jsem si, že tady budou fakt strašně těžký lidi, prostě fakt super kluby, které budou mít brutál 1000 pohárků a tady jsou fakt jako úplně nubáci. To vám říkám doslova, máme tu krásný vín, hej lidi, tohle se dneska hodně daří, když jsme tady krása plus 4 pohárky, když se podíváme, tak tady, když se podíváme sem, tak se tu posouváme, máme 62 pohárku a jsme první mezi těma, ale když se podíváme tady, jsme druzí, ok, jsme druzí, ještě jdeme na druhou hru, jdeme na poslední hru, protože už není, jsou to poslední tikety, ještě mám gold tikety, ale to už si chci zahrát, prostě zakamerovat, ať vás tady nějak nezdržu těma hrama, takže jdeme konečně do další hry, tady už máme teda broka a snajpři, tady jsou dva snajpři, které by byly trošku těžší. Tady byla dobrá, jenomže hraju špatný týpet, no. Tak, pojď. Nevím, jestli se začátku třeba hráli horší lidi, protože to ještě potřeba nějak seřadit, jak jsme dobrý klub a pak už začnu dělat těžší lidi, nevím, jak to je. Jakých vlastně chceš skin z těch klub skinů? Já si chci toho Chikna, anebo ten Squeak, ten se mi ještě nejvíc líbil možná. Ale ten Rico taky se mi líbil, ten Chicken, ale jinak ten Squeak je topovka. Pojď! Ne, mě zabil, ok, vezmi to, pojď, rychle utíkej. Nice. Ne. Okay, pojď. Top! Ne, já jsem neměl střelí, já jsem neměl náboje, pojď, přitáhni je, yes, Tara je přitáhla a ty jsi je zabil, že samozřejmě, yes, 9 gemů a teď jdeme si pro ten vin, jdeme si pro ten 10. gem a yes, kámo, máme tu krásný vin, že? Zachrovej se, já tě budu tady bránit, ještě si dám nějaký klip, že já ještě tady mám quest na těch game grabů, ale já jsem si, že rovnou tady můžeme prohlásit, že máme krásné pohárky, hej, ještě další kilička, že jsem neudělal po tato slaní, ale máme tu krásné, dneska krásné 3 viny, tyjo, to je fakt jako dlouho, od kdy jsem takhle ve videu krásně vyhrál, jakože nám můžete věřit, protože už žádné další tikety nemáme, už jsme odehráli 2 tikety a potom dvě hry ještě po jednom tiketu, teď už maximum s gold tiketama, ale ty už nejsi ohrává, to už asi za kameru, takže doufám, že se v dnešním videu líbilo, tak jsem hodil like taky odbrzečkem, ať jenom žádná další videjka a jo, mějte se krásně a u dalšího videa, čus.